bude tlapečkovat, jo. Marfič, jak se zamiloval do Mirečka. Jo. Laušek taky, jo. No ano, to je naše lafinka. To je naše lafinka, Mirečku. To jsou věci, veď. To jsou věci. Ty taky pacinkuješ. Vy jste komici. Vy jste komici. Já. Ano. Pojď si hajnout, jo. Vy jste prdlí. Pojď čistit ouška. Očíčka půjdeš čistit, Marfičku, jo. Tak. To je hodný Marfiček. Hlídáš lafinku. No ty seš lord. Ty seš lord. Teda vy budete grupa. Vy budete grupa. Veď, Marfiku. Jo. No jasně, budeš pusinkovat. Ono to miminko je 4x těžší, než seš ty. Já nemůžu mu to říkat, jinak že je v tom, že je malej. Ano. No, to nesmíme říkat, Marfičku.